Tak krásný ráno. Doufejme, že bude dneska lepší den. Já jsem si tady dala do loupání ořechů. A protože včera se mi absolutně vůbec nic nechtělo. To je takovej ten, já to mám od základky, nebo na základce jsem tohle měla, takovýhle pocity. A pak dlouho ne, a až zase teďka se mi to objevilo. A je to vlastně, já tomu říkám prostě únava, protože mě stěžkne to tělo celý. A nemůžu to tady zlomit. Stěžkne mi celý to tělo, prostě ramena, všechno, nic se mi nechce. V hlavě mi hučí prostě taková ta myšlenka, proč něco dělat, když to nemá žádný smysl. A tohle je nejlepší, prostě to zaspat. Tohle je nejlepší to zaspat a prostě ráno se člověk probudí a je to pryč. Ne, ono to má nějaký název, já jsem o tom četla, ale já si ty názvy nepamatuju, to jsou různý takový zvláštní názvy a nebudu o tom ani přemýšlet, jak se tomu říká. No, já jsem si dneska vzala noční náušnice, jak jsem vám ukazovala, z toho Pepka, toho sobíka. A dala jsem, dneska už jsem aktivní od rána, ale včera jsem vlastně taky byla, no, pak to na mě padlo. Dala jsem vařit vodu, budeme mít dneska těstoviny s takovou nějakou omáčkou na způsob boloňský z mletýho masa. A dělám to cukroví, nebo chystám se na to cukroví. Mám tam ty těsta, ale potřebuju k tomu ořechy, protože to vlastně budou myslivecký knoflíky a to druhý budou psí tlamičky, nebo jak se tomu říká. Tomu říkám psí huby, no. Někdo tomu říká žabí huby a je to vlastně taková, jakoby vykrojí se kolečko, tam se dá trošičku nádivky ořechový a překlopí se to jako na mušličku. A ono, jak se to peče, tak se to jakoby trošičku povodevře a ta nádivka vylejzá ven jako jazyček. Proto se tomu říká psí huby nebo žabí huby. To vám pak ukážu, to uvidíte. No a teďka teda ještě si půjdeme rozbalit další bukínko. Tak, kde to máme? 28. Tady je sedmička. Kde to má nějaký otvírací? Tady. Zase něco menšího. Tak to nevím. Tak, až takhle německy neumím. Napíšu vám to dolů, až to zjistím. To není nic českýho na tom. Takže vám to napíšu. Nevím, jestli to nebude třeba nějaká maska. Napíšu vám to tady dolů, až to zjistím. How can I feel the joy? Being with you, how can I chase the pain away for good? Well, this is calling me, all is not true. I bring some mistletoe with me. Christmas is waiting for you. It'll never start without you, never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December. You, I see everywhere around the fairies of December. You, can you feel the joy when Santa Claus has come to town? You, Santa Claus has come to town. Your list to
Peter for good. Hurry down the chimney tonight. I wait impatiently for you, my Santa baby. I really do believe in you. Christmas is waiting for you. It'll never start without you. Never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December. You. I see everywhere around the fairies of December. You. The lights in the trees, the smell of chestnut falling under heat. And I remember dreaming, buried in a comfy blanket that I will never forget. When I was waiting for the snow to fall to make a giant snowman, my heart was tingling over and over. I won't forget the snowman, I won't forget those years. An amazing time, I love. This will forever be the wonders of Christmas. Tak, dneska to vyšlo. Dneska byl dobrý den. Zvládla jsem, co jsem potřebovala. A to je neuvěřitelný, jak dvě cukroví zabere celý den. To je šílený. Teďka vlastně je 7 hodin asi. A teď jsem domila nádobí, pozametala, poutřela. A jdu se vykoupat a jdu do postele. Hrozně bolej záda, jak takhle sedím. Tohle to jsou ty naušničky, ty sobíčci, co jsem dneska měla z Pepka. Není to žádná spolupráce, koupila jsem si sama. A já se jdu teďka vykoupat, udělám si tu svoji tu. Koukám, že potřebuju obočí upravit. My máme takový blbý světla, že prostě tady není nic tak jako vidět. Pak vyjdu ven, mám obočí jak Brežněv, kníra jak Vigo, prostě šílený. No, udělám si tu svoji, tu rutinu večerní, tu čištění a tak, tu péči. Budu koukat na televizi, konečně si sednu za celý den. A my se uvidíme zase zítra.